V případě hyperinflace lze očekávat, že veškerý majetek uložený v penězích se může vypařit během několika málo měsíců. Současným příkladem může být Venezuela, kdy podle Mezinárodního měnového fondu venezuelský bolívar utrpěl drastické znehodnocení až o 1660% za rok 2017. V roce 2018 dosáhla hyperinflace 1,35 milionů procent a na konci roku již dosáhla neuvěřitelných 10 milionů procent. V praxi to znamenalo, že se v obchodech přestaly používat cenovky, neboť ceny tak rychle rostly, že nebylo možné v reálném čase upravovat. Nicméně, jak se tedy může stát něco tak dramatického? Na to se dnes podíváme. Vítejte na našem kanále, pokud vás zajímá ekonomika a investování, zvažte jeho odběr. Pravidelně publikujeme videa na danou problematiku a tak by bylo škoda některá z nich promeškat. Jako definice hyperinflace se považuje stav, kdy měsíční inflace státní měny přesáhne hodnotu 50%. Takto ji popsal americký profesor ekonomiky Philip Kagan ve své knize The Monetary Dynamics of Hyperinflation v roce 1956. Od té doby se touto knihou inspirovali významní ekonomové v determinaci hyperinflace. Lze konstatovat, že historicky všechny hyperinflace byly způsobeny zeměmi, které tiskly nadměrné množství peněz. Nicméně, ačkoliv se hyperinflace spojuje s nadměrným tisknutím peněz, jedná se spíše o její symptom než příčinu. Je důležité se zaměřit na to, co způsobuje nadměrné tisknutí peněz. Důvodů je několik, ale ve valné většině případů jsou to tyto dva. Prvním důvodem nadměrného tisknutí peněz je situace, kdy je daná země hluboce zadlužená a již nezvládá plnit své závazky. Jednoduše řečeno, extrémní tisk peněz vede v prvním kroku k hyperinflaci a ve druhém kroku ke státnímu bankrotu. Je to stejné jako s tímto balónkem. Budu-li stále přidávat více a více tlaku, evidentně a nevyhnutelně, nastane kolaps. Druhým důvodem nadměrného tisknutí peněz je situace, kdy země již není schopna produkovat a vyvážet domestické produkty a služby. Jako příklad může být použita Zimbabwe, kde politická korupce zapříčinila kolaps zemědělského průmyslu, což ve výsledku na konci roku 2009 způsobilo hyperinflaci neuvěřitelných 231 milionů procent. Dále v roce 2017 politická korupce způsobila též podobný scénář v již zmíněné Venezuele, kde kompletně skolaboval celý ropný průmysl, který v té době představoval 99% HDP, což ve výsledku způsobilo hyperinflaci ve výši 1660%. Pokud se podíváme na vývoj inflace v tomto časovém horizontu, tak můžeme dobře vidět exponenciální a nekontrolovaný růst inflace od počátku roku 2012. Tento růst přes dílčí korekce pokračoval dále až do roku 2021, kdy v říjnu začala centrální banka škrtat čes nul. Dalším příkladem v řadě je Německo po první světové válce. Hyperinflace se dosáhla dramatických rozměrů, a to v roce 1923 až 23 000%. Například v listopadu 1923 byl kurz 1 americký dolar 4,2 bilionu marek. Pro představu dvoukilový chléb stál 420 miliard marek. Lidé chodili na nákup s dvoukolákem plným znehodnocených bankovek a za 1 unci zlata bylo možné v Berlíně nakoupit několik činžovních domů. Pokud vás zajímá téma inflace versus peníze, kde jdeme do hloubky dnešního monetárního systému a jeho udržitelnosti v budoucnu, tak stačí kliknout do pravého horního rohu. Jinak toto byla definice hyperinflace. Děkuji za vaši pozornost. Pokud vás video zaujalo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na daná témata a tak by bylo škoda některá promeškat. Přeji mnoho investičních úspěchů a příště na viděnou.